Ve znamení dozvuků Velké Pardubické odstartoval pracovní cestu v Pardubickém kraji ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil. V centru magistrátního města se spolu se senátorem Jiřím Stříteským zúčastnil výstavy fotografií ke 120. výročí Velké Pardubické. Stříteského znám již řadu let, je to zkušený kvalitní politik, působil jako primátor Pardubic, poté působil velmi aktivně v senátu. Domnívám se tedy, že je ideálním kandidátem na senátora. V senátu právě mají být lidé, kteří již mají zkušenosti z veřejného působení, dosáhli něco ve své kariéře a tedy mohou své zkušenosti v senátu zúročit. To je také důvod, proč pana Stříteského podporuji. Za jasného slunného počasí absolvoval Pospíšil akci nazvanou Míle pro Stříteského. Jde o procházku městem na podporu znovu zvolení tohoto senátora za ODS. Jsem velmi rád, že přijel, protože mi to jednak slíbil kdysi a samozřejmě, protože já jako ministra si ho velmi vážím i jako místopředsedy ODS, tak mě to velmi potěšilo, protože si myslím, že to je člověk, který má čistý štít a už i v minulé vládě, pokud jsem takhle hovořil s odborníky, tak byl velmi kvalitně hodnocen jako ministr, takže právě jeho osoba, že mě přijel podpořit, mě velmi potěšila. Odpoledne se ministr Pospíšil přemístil z Pardubic do Ústí nad Orlicí. Zde podpořil místního kandidáta na senátora a také kandidáty pro komunální volby. Jasně se ukazuje, že pravicoví komunální politici mnohem méně zadlužují svá města a obce než levicoví komunální politici. A řekněme si upřímně, že dluhy obcí a měst nejsou ničím jiným než veřejným dluhem, který budou muset splácet všichni občané České republiky, stejně jako budou muset splácet státní dluh. Já si myslím, že je potřeba mít podporu v senátu. Věřím, že i komunální volby dopadnou ve prospěch ODS, protože jak již pan ministr zmiňoval, tak ODS nezadlužuje komunální rozpočty. Věřím, že pokud se nám podaří obhájit ty místa starostů, takže bude moct se navázat i spolupráce se senátem. Jakož jeden z šéfů místní buňky modrého týmu podporuji Richarda Neugebauera, protože je to fajn člověk, věnuje se sportu, hlavně tenisu a zabývá se hlavně mladýma lidma.